Teďka tam. The moment of truth, kámo, z toho držet. Zpátky to nahrává. Tak, pojedeš ty první? Bodykem. Tak můžu. Ten pop, jak ten tapek s tím, víš co, já myslím, ne? Jo, vím. Tak, vole. A když to... No, já tomu moc nevěřím, vole, ale... Budu muset. A počkej, a já si to asi utáhnu ještě. Pokud ti spadne mobil, tak rychle stopneme a budeme ho hledat. No počkej, máš zapnuté zvoniny, ne? Já mám. Máš? Mám. Já mám zapnutý hotspot, ne? Nevím, ale myslím, že jo. Jo, já mám zapnutý hotspot. Ale tak ty mi můžeš zavolat i normálně, že jo, víš co? Ty máš zvonění zapnuté? Jo. Jo? Tak? Jo. Mám ti věřit? Jo, věř. A když ti zavolám, tak víš, co se tam řekne? Toto číslo už neexistuje. Fakt, kámo. Počkat, vole. Do piče, vole. Budu ti byl držet mobil. Nemusíš, ono to spadne, věř mi. Já si to udělat potom. Ale mrdat. Liga 1, Liga 2, ať to udělám. Čekej, dej. To udělám. Počkej. Jo, už jsem na to přišel. Tak. Tohni si to. Počkej, vole. Čekej. Ty normálně, jo. Tak, Počkej, blízko. Já to posunu. Tak, vole. Ty vole. Ups. Tak. Počkej. Tak. Ještě. Jestli, vole. Už to je pořádně namačkaný na mou kůži. Tak, vidíme, zase to spojit. Jo, dá. Je to pevnější, ne? Jo, je. Nahrává to. Nahrává celou dobu. No nic, ty vole. Jako by negolo, počkej, já si vytáhnu obušek. Potom mi to pošleš, jo? Jo, bodykem, vole. Bodykem jako píča. Píčo, tady to asi uložím. Já to ukážu brakovi potom. Ukaž, no. To bude crazy. Já to ještě ukážu rodičům, ale že budu mít zvuk vypnutý. Ať neuslyší to prostě slova. Jo. Kamarád. Když natočíme nový, nevadí. No tak víš, to můžeme to udělat víckrát, vole, protože to bude držet, že jo. Teďka jak to testujeme, vole, tak to. Tak ano. Tak jedem, no. Tak jdeme se kouknout, kámo. Nice, to ti vydrželo. Kamo. Pořádně. Kamo, reálně. Vole, ty dvě ženský mě hejtily, vole, že nemám zvonek. Kamo, vole, reálně ty dvě burky mě hejtily, že nemám zvonek. Kamo, i když, vole, já jsem jel proti ním a oni mě asi neviděli, vole, já nevím, jo. Kamo, reálně, vole. Tak? Jo. Já bych teďka s tímhle šel vlastně tamto, já bych to normálně nechal puštěný. A... Klidně, tak ty jeď první. Já mám fradě se já, vole. Takže já si nechci risknout život, jako víš co, A nebo já bych si jel, vole, všechny tady tyhle ty 3. Tady tenhle, i když to je na tobě, že jo, jestli chceš. Ne, nejdu. No tak ty nemusíš, víš co, vole, já ti do toho nenutím, ale tady tenhle bychom mohli sjet oba dva. Jo, možná. A já potom sjedu sám tam ten. Klidně. Tak kamo, a jinak se neletní, vole, ale tam je voda a na trikon ti to nevystříkne, kamo. To reálně budeš mít špinavý jenom nohy. A ty, jelikož máš kraťasy, vole, tak ti to může být uprdele. Jako tady na to prčí? Jo, ten prudkej, no. Klidně budu brzdit hodněkrát. No tak, víš co? Víš, že když to budeš mačkat, ty vole. Nepadej, kamo, víš o tom, že já ti teďka natačím. Už nevidíš, a teďka padám. Počkej. Ne, vole, no tak. Víš, to by byl ten nejhorší moment, že kdyby se začal natáčet, ať tady to by se stalo, kámo. Museli bychom jít to znova, vole. Tak vole, teďka už se to stalo kvůli tobě. Nevadí. Nevadí. Se vytáhnu, vole, tak.
zacvaknu ještě pořádně kryt, aby to drželo reálně. Protože tomu úplně nechci. Tak kam pojedem teďka? Tam? Já bych šel teďka tady tenhle, protože tady teďka nikdo není, máme dost času, vole. Hezky ti to cvaklo. Vele, kvalitní. Do prdele, vole. Kamo, já jsem se teďka skoro rozsekal. Kamo, hej Aleš. Aleš. Kamo, tady upadla deska. Tady, kamo. Kamo, no to tady upadlo, vole, já jsem se teďka kvůli tomu málem zabil. To je, vole, sračka. GG. Kámo, reálně ty dvě, vole, píče, vole. Co? Kámo, ty dvě borky, které tam byly na tom mostě a já jsem proti ním jel, tak oni mi vynadali za to, že nemám zvonek asi. I když, vole, i když já jsem reálně, vole, jel proti ním a oni asi byli slepí, nebo já nevím, vole. A oni nedávali, že nemám zvonek. Kamo, reálně, vole, já bych jim nejraději řekl, vole, koukejte se, ne? Kamo, reálně já nemusím mít zvonek, když jedu. Nebo já nemusím používat, vole, zvonek, když jedu proti vám. Si píčo. No nazad a píčo. Ale když jedeš za nima, tak chápu, vole, aby ti třeba uhli, protože tam je tenká cesta. A ne, oni prostě, vole, ti vynadají za to, že jsi nepoužil zvonek, když jsi byl, vole, když jsi jel proti ním. Co? Ukaž. Super, vole. A co se stalo? Ti spadl řetěz? No, ale... Ne, už se to spravilo, jak jsi si to položil? Víš? Jo, už to funguje, vole. No nic, kámo. Myslím, že to bylo No nic, ty vole, GG. Proto natačíš? Jo, furt natačím. Okay. Kdo pojede první? Je to jedno, kámo, jak chceš. Okay. Tak jestli chceš, tak můžeš jít ty. Jdi první ty, kámo, ty jsi předtím byl za mnou, tak já teďka budu za tebou. Okay. A tě natočím, pokud se vysoká. Půjdem tam, jo? Tam rovněna. No tam rovně. No, jo, dobré, tak jo. Kámo, pozor na tu Jiřího kladu. Bombu, tyhle. Ne, asi, kámo. Říkám, to byl Fun Rider. To jo. No, furt to natáčí, takže pecka. Pojedem tam teďka, jo? Zase? A já jeď první. Jo, tak minule jsem měl první já, vole, takže... Hej, půjdeme na ten největší, jak jsme tam měli. Nebo jako který? Ten, jak jsme tam začali jezdit. Jo, tam ten, jo. Jo, ok. A jo, vole, já s tím žádný problém nemám. Co? Jo.
Kde, ty vole? Kamo. To mrdám, ty vole, se otočím. Ty pičo. Co je? Jsi spadl? Zkoušel, to je náš napadlo, jsem zkoušel spadnout. No nic, kámo. Čekej, já to ještě více utáhnu. Tady tenhle telefon zase posunu, vole. Já to ještě více utahuju, vole. Do piče. Tak co? To vypadalo, že jsi skoukal na mobil. Já jsem si koukal na mobil, protože jsem, vole, to zpravoval to kameru. Aha. Protože, vole, počkat. Kam jedeš, vole? Viděl jsi to? Jo, vole, ty ses převážel dozadu, vole. Já vím. No nic, ty vole. Ale tak to můžu udělat. A počkat, vole, já to udělám takhle. Dobře, ale kámo, to dám, vole. Jo, to dáš, kamo. Jestli to dám já, vole, který je slabší, tak asi jo. Pak to musíš dát, vole. Není šance, abys to nedal, kamo. Není šance, abys to nedal, vole. To prostě dáš, kamo. No, slabé nohy, víš, Jak jako slabé nohy, vole. Ty máš reálně silnější nohy než já. Takže, vole, žádný výmluvy. Vole, mistře výmluv. Ty pičo. Kámo, co děláš? Kámo, já nemám rovnováhu, já nemám dobrou rovnováhu, to? Tak proč to vyjíždím já? Dej sem lehčí převod. Jo? Já přijdu takhle pomalu. Jak jako 24/7? Kámo, já nejezdím na kole 24/7. To určitě. Kámo, reálně jsem se tam zastavila a normálně jsem vyjel. A jo. No nic, ty vole.
Dej ten to dám. Ten kapu. Jsi neměl malý převod, velký převod nastavený předtím. Fakt. Já jsem měl 25. Tak to je extra hard, vole. Na 5 do kopce, ne že bych to... Ale pokud bys mi to dobře rozjel? Jo, tak to jo. Já už jsem to tady dělal i na 7, kámo. Tak jako jsem se dobře... Jsi dobře rozjel, kámo. Jo, to je, no právě. Jedem? Jeď první. Já jedu první? Jo, jeď. Okay. Kámo. Kámo. Hoď to do vody, stejně už je to mokrý, vole. Kamaráně, to jsem vymyslel dobře tady tohle. Já jsem ti to vymyslel. Ale ty jsi vymyslel lepící pásku, já jsem to potom vymyslel takhle. To zase jo, no. Hele. Tak. To se brutálně dobře rozjel. Hej, já bych teďka zkusil ten prudkej. Jdeš ten prudkej? Ne, já jsem dával na 9. Co? Jestli to dávám na 7,5. Chápeš to, ne? OK. Tak to zhrnu. Jo, a... tak to jsem... Kámo, ty teďka jsi mi připomněl tady tenhle trik, pozor, jdi z cesty. Ti ukážu tady tenhle trik, vole. Jo, vole, tady, vole, takhle. A teďka, vole, pionk. Na jedné noze, vole. Pecička. Jsme ready. Tak, hej, jdeš vyzkoušet, aspoň vyzkoušet ten prudkej? No. Ne? Ne? No. Kámo. Pičo. Kámo. Zkusím říct vrchvy, tak. Tak. A kam jdeme teďka? Který? Ještě jednou tam to. Ty vole, kámo, ty jsi zastavit random, vole. Kokote. Ještě jednou tady tam a potom jiný? Kámo. Tak jak chceš, já to sjedu. Pojď. Jdu první, OK? Když kdo jede první? Já jdu první. OK. Já jdu první zabít a potom jdu OK. Ty vole. Jo, točím, si kouknu, ale... Jo, točím to furt. Tak vole, co čekáš? Ty pejšťalo. Kámo. Teď kámo, tady tohle nepojedu víckrát jak jednou. Nebo 2krát, vole. Tady tohle je kurva za trest. Ty pojedeš první, jo? Jsem si... Jo, jsem si to ještě promyslel. Ty seš, Ty vole. pojedeš první, jo? A ty jsi to vymyslel, tady ty jedeš první. Ne, pičo. Jedeš první, ty jsi to vymyslel, vole. Počkej. Teďko až se trošku rozjíždím, jo? Já se ho rozehřeju. Ty A vole. teď se ho nezabiju. Tak já počkám, mě tu prdele, vole. Máš tam lift, vole. No.
Kam jdeš? No tak vole, tak asi jsem ho viděl naposled. Ne, tak ne, otáčí to. Vrať se, good boy. Tak mi to je jedno, vole. Tak jedeš první, no. Já jsem rád, že jdeš první. Tak strom ti může být do prdele, vole, dokud tam nehodíš takového drifta, vole, do stromu. No hlavně nezatáčej, vole. Nasměruj si to už teďka rovně. Však jo, vole. To přežiješ, vole. Přežiješ. Ne, kámo, já ti nebudu věřit, vole. Raději ty tam běž, vole, já se bojím. Já se pak bojím, že kámo spadnu, vole. Bude to moc velká urážka. Jak jako urážka? Tak to když se kámo můžu jezdit, no a teďka... Tak vole. Tak ale uhni trošku. Ok, uhnu. Stoj nebo... za tebou. Nemám až moc dlouhé kolo. Co si myslíš, že řeknu? No. Tak, odstartuj, vole. 3, 2, 1, teď. Jo. Já ti uhnu, vole, ať to do mě nenapálíš. Píčo. A jedu. Aha, ty jdeš až tam, jo? Jak jsem to udělal, už se moc nebojím. Už jsem to mohl udělat. Takže jdeme ještě jednou, nebo jak? Ještě jedno, no. A nebo teďka... Já to chci vytrénovat, se nebojím. A nebo teďka vyzkoušíš tam ten velký prudkej. More jebu. Proč jebeš? Koukej, kámo. Chceš to, aby jsem to měl nějak takto pocit, vole? Ne. More, no tak vidíš. No, hele. Mi to tady toto štípalo nejvíc, vole. No, hele, vole. Asi já bych řekl, To je že... ještě od hlíny, kámo, si myslím. Tam může dostat bakterie. Pecka. Takže já bych řekl, že ještě tak dvakrát se jedeme Kámo, a pojedeme domů. Tak to mi co si to hlatím a vole, mi to bolí. Kolik je hodin? 18:46. 8. 17:46. Jsi mě zlek, ty vole. Pokud je, ty mi vždycky tradíš, kámo. Ona je nějak 15 a ty, kámo, vždycky řekneš 16:45. Tak rychle, ty vole, jsme tady dostali, vole, a to trvá nějak tak 5 minut, ne? A on, ne, 15:45. A já, oho, tak mi tak netrou, more zmrdě jeden. Já to přesvíču. Já bych řekl, že ještě jednou to si jedeme a asi pojedeme domů, ne? Jo, ještě naposledy. Jsi ready? Já jsem, vole, vždycky ready. Na všechno. A je. Jedeme pecky, vole. Co děláš, ty vole? Tak ty vole. Are you serious right now, bro? O nic. Já už tam budu čekat. More. Kámo. Tak ty seš kvalitní materiál, ty vole. Pičo, jaký terén, vole. Fuj. Já se
By byl nejhorší pocit do prdele. Hej, já vím, kam tě vezmu příště. Já vím, kam tě vezmu příště. Tě vezmu do Běláku na bike park. Jsou tam velké kopce? Docela jo. Já jsem třeba takové klouzové. No jsou klouzavé, vole. Ale jak ti to příště ukážu a rozhodneš se, jestli tam budeš chtít jezdit častěji nebo ne. Okay. Je to daleko vůbec, když je ten děl? Ne. Ne? Kousek. Ale nekolik kousek. Tak počkej, já si ho točím. A ty jedeš tentokrát první. A je zase nějaká výměna. You do it, bro. I can do it. You can do it. You can do No, anything you want. Takže... Everything you want. Úplně. Jsi teďka dal do koulí, ne, vole. Ne. Kámo, víš, co mi napadlo? Že já se začnu dělat TikTok videa z toho, kam jezdíme. Klidně. Vole, já začnu dělat TikTok videa, protože mamka mi říká, ať tam hlavně nemám obličej, vole, na internetu. Takže, vole, já tam nebudu dávat obličej a budu tam dávat jenom to, kam jezdíme, vole. Vypadni včelo, do píče. Choď do prdele. Sračko jedna opíchaná, vole. Jdi do haje. Nice. Yes, sir. We do it, bro. Nasadě jsme odvozili kaničky. No nic. My se furt musel odvozit kaničky. Tak se zavazili a asi pojedeme. Kamu? No? No co? Kamu tak první říkáš no, ty vole. A ty rozumím jako hej kámo, tak já jsem to řekl, co? No nic, tak to máš asi slyšený, mám pocit. No, spíš mám asi kámo. Ty vole. Tak jedem, ne? Tak si mi dal levítko, ať se to rychle. No nic. Co s tím mám, vole? Nevím. Kámo, ty kousek normálně letuje, kámo. Wi-Fi lak. Ale vlastně. Jo, já zmačnu, hej. Počkejte. Já zmačnu, ono. O 5 sekund. Drn. Zmačnu. O 5 sekund. Drn. No nic. Tak půjdeme teďka pěšky, ale mi to je jedno. Taky kámo, se někdy ten chlap, který, hej, doješ? Nedoješ to. Prostě Počkej, jak vlastně možná hodinu a já nevím. Potom se doma koukneme, já ti to pošlu doma. Že to ukáže brachovi, ty vole. No. A řekni mu, že příště tě vezmu do bike parku.
Stojí to prachy vůbec? No, to je normálně lesní, vole, to jezdí po hlíně. To je z Afriky celý. Že ani vůbec nemusíme platit. Ne, ani kačku. Vole. Jak dlouho to trvá cestu? No hele, podle toho, jakou rychlostí pojedeš, vole. Pokud pojedeš rychle, tak to může trvat, nevím, třeba tak, vole... 3 minuty? Ne, 10. To je chvilka, kámo. Podle toho, jakou rychlostí pojedeš. Kámo, já si myslím, že by to mohlo to mít views, jak jezdíme. A jsou tam nějaké kopce? Jo, jsou. Ty tam normálně pojedeš, vole. No, ale jako na cestě, jestli tam jsou nějaké kopce. No ty spíš pojedeš, kámo. No je tam jeden při cestě k tam. Je to velký? Tak vole, když si to hodíš na jedničku, tak je to v poho. Okay. To možná pojedu. Já tam třeba zítra, nevím, ne, no i když zítra, ne, zítra. Kámo, já tam můžeš v neděli? V neděli? No. No, možná můžu. OK. Kámo, já si myslím, že by to mohlo mít views, jak jezdíme. A že by mi to nějakých followů mohlo přinést. Nebo... Já to se právě bojím. Co? Čeho? Je to to. Ne, asi. Však. Kámo, jak jako riskuju, vole, teď to je nejjednodušší věc, vole, ve světě toho, vole. Kámo, reálně. Kámo, NGL, schody... Kámo, reálně schody jsou těžší než tohle, vole. Tady tohle je nejjednodušší věc, vole. Ve světě ježdění na kole. Co? Uhni, bičo. Štěstí, ty vole. Já, koukej. Ten bačík mi zasekává, hej. No nic, vole. Jej, čau Jiříku. Čau. Čo mě nepozdravil z mrdy den. Potom nabourám. Čo? GG, kamo. Dobrý, tak pro tohle video by to bylo vše. Tak. A čau, kamo. Čus, čus.